Promluvíme si o přechodu. Tentokrát se zaměříme na jeho vlastnosti a na to, jak bychom se měli v tomto klíčovém období chovat. Podrobněji si rozebereme rozdíly mezi životem v páté dimenzi a životem během přechodu Země do páté dimenze. Myslím, že mnozí z nás chápou, jak by prudký skok Země do páté hustoty ohrozil lidstvo a celý organický život. Důsledky toho by byly katastrofální pro lidi i pro rostlinnou a živočišnou říši. Nemluvě o tom, že jen pár z nás by mohlo jít rovnou do páté dimenze. Proto se společným úsilím všech civilizací přátelských k nám a všech vyšších sil vesmíru udělali vše proto, abychom maximálně natáhli přechodné období vzestupu naší planety do páté dimenze a dali tak příležitost co největšímu počtu lidí připravit se na to. Vidíme, jak rychle se vědomí lidstva začalo měnit díky tomu, že na Zemi přichází nekonečný proud energií nejvyšších vibrací. A teď další etapou přechodného období bude příprava lidí, jejichž vědomí se přiblížilo vibracím čtvrté hustoty k životu na Zemi podle vesmírných zákonů, těch, které jsou základem života páté dimenze. Toto přechodné období je pro nás zkouškou šatu a pomůže nám konečně připravit naše vědomí i naše hustá těla na novou realitu, která je příliš odlišná od té, ve které jsme žili mnoho tisíciletí a se kterou jsme doslova vyrostli spolu. Je to naše nevědomá reakce na mnohé pro nás nové věci, které jsou brzdou na cestě k vzestupu. Je pro nás těžké naučit se žít srdcem a ne rozumem. Vypnout logiku, zbavit se stereotypů, tvořit vědomým zaměřením, kreativitou, fantazií a ne tak, jak jsme zvyklí. Když se některým z nás během meditace povede, v každodenním životě se opět vrátíme ke starým zvykům a jednáme pomocí setrvačnosti. Procházíme už vychozenou cestičkou. A jak se můžeme naučit žít podle zákonů páté dimenze? První věc, kterou bychom měli udělat, je napojit se na proud bezpodmínečné lásky a setrvávat v něm, za žádných okolností z něj nevypadnout. Život nás bude zkoušet víckrát a velmi tvrdě. Pokud dokážeme milovat svého nepřítele a své bližní jako sebe sama, pak získáme vědomí Božího člověka a začneme žít v bezpodmínečné a bezmezné lásce, která vládne v realitách páté dimenze a výše. Za druhé bychom si měli určit své místo v novém životě, pochopit, jaké je naše poslání, co můžeme lidem dát, to znamená, abychom plně odhalili své talenty a schopnosti, které nám umožní žít ve štěstí a radosti
pro sebe i pro ostatní lidi kolem nás. Měli bychom se naučit žít, ne přežívat. Stát se vlastníkem svého života, ne jeho otrokem. Mnozí z nás to už zažili na vlastní kůži. Jakmile začneme dělat to, po čem naše duše touží, všechno nám jde s lehkostí světla, v synchronicitách. A naopak, všechno nám padá z rukou, děláme-li něco, co se nám nelíbí, co cítíme, že s námi nerezonuje. A do třetice, udělej mi si z toho zvyk, svůj způsob života, tvořit silou vědomého záměru z hloubky svého srdce. Nyní to funguje rychleji než kdykoliv předtím, protože energie nejvyšších vibrací přispívají k tomu, že to, co jsme vytvořili na jemnohmotné rovině země, téměř okamžitě klesá do fyzické roviny. Stačí se zbavit svých strachů a pochybností a pak se změníme ve skutečné tvůrce, kteří žijí ve světě neomezených možností a vytvářejí si vlastní realitu pro nejvyšší dobro všech. A pokud se nám toto podaří naučit, tak náš přechod do páté dimenze bude pro nás zaslouženou odměnou za dobře odvedenou práci a vstoupíme do ní snadno a svobodně. Jako bychom se vraceli domů po dlouhé cestě v trojrozměrném světě.